Ahoj, moje jméno je Simona Kouštěnová a byla jsem součástí solidárního projektu tady ve Slaném. Název projektu byl Já, ty, my spolu v bezpečí a zaměřovali jsme se na tabu témata jako mentální zdraví, deprese, úzkosti, genderové vyvážení v naší společnosti a role mužů a žen. A dneska vám řeknu, jak to všechno vypadalo. Proč jsem do projektu vůbec šla? Do projektu jsem šla kvůli tomu, že jsem chtěla pomáhat lidem a chtěla jsem změnit náš svět něco lepšího, chtěla jsem dělat lepší věci a myslela jsem si, že tohle bude první krok, jak to dokázat. Byly nějaké obavy, které se potvrdily a jak se to potom řešilo. Já jsem měla vždycky takové obavy před nějakou akcí, jestli to všechno klapne a organizačně, jak to bude vypadat a tak. Nicméně vždycky se to vyřešilo a vždycky tam byla nějaká skulinka, se kterou jsme mohli, projlézt, ale mým případem to byla většinou nervozita, mluvit před lidma a vést nějakou organizaci je úplně něco jiného než hrát divadlo, ale většinou se to vyřešilo, nervozita přešla a když byly nějaké organizační problémy, tak se vždycky vyřešily. Myslím si, že tento projekt je pro ty lidi, kteří chtějí pomáhat lidem a chtějí nějakou změnu, změnit svět nebo svůj život k lepšímu. Byla to jenom práce nebo zábava? Bylo to oboje. Samozřejmě práce bylo víc. Ale zábava to taky byla. My jsme se sešli, pět nás bylo a velice jsme si rozuměli. Takže tam ta zábava byla i na schůzkách, když jsme měli třeba 4-hodinový, když jsme teda pracovali většinou a vymýšleli jsme různé nápady, tak i tam ta zábava byla. Na co nejvíce vzpomínám? To je hrozně těžká otázka. Vzpomínám asi úplně na ten celý projekt. Ten mi změnil život. Ale jako úplně jedna vzpomínka, kterou bych chtěla říct, tak je asi děti z dětského domova a školy tady ve Slaném. Já jsem s Krištofem Tomsem pro ně dělala workshop. A ten workshop byl o komunikaci, jak se řeší problémy a konflikty. A tam jsem teda měla i obavy, ale zároveň jsem se těšila, protože jsem chtěla pomoct dětem, kteří nemají rodiče a rodiče nemůžou naučit, jak se mají chovat a jak řešit ty konflikty, tak jsem jim chtěla ukázat i druhou stránku. A to je asi nejlepší vzpomínka, kterou mám. Vyplatilo se to nakonec? Za mě určitě ano. Já jsem vždycky chtěla pomáhat lidem už od malička a tento solidární projekt mi to umožnil. Takže za mě určitě ano. I přes všechny komplikace nebo nervozity, tak si myslím, že jsme pomohli lidem, ať jako na Instagramu nebo na Facebooku s různýma příspěvkama, nebo naším podcastem, nebo našima akcemi, které jsme organizovali. Takže si myslím, že určitě převažují u mě plusy. Samozřejmě neříkám, že je to lehké. Projekt probíhá vlastně od září 4. ročníku střední školy až do konce dubna. A takže to bylo hodně těžké pro mě skloubit školu a solidární projekt. Ale nakonec jsem to zvládla. A i tak bych do toho šla určitě znovu, kdybych měla možnost. Tak a já doufám, že po tomhle videu se rozhodnete určitě zapojit do solidárního projektu, protože mě změnil život a na tento svět se koukám hodně, hodně jinak, než jsem se koukala před projektem. A ujasnila jsem si věci sama v sobě a co chci dělat. A zároveň jsem potkala skvělé lidi a stále je mám kolem sebe. A poznala jsem taky lidi, kteří chtějí pomáhat lidem. A to je to, na čem záleží obecně, aby jsme si pomáhali všichni v tady těch dobách. Děkuju moc za pozornost.